Dobrý večer, dámy a pánové, já vás vítám na výstavě Martina Šafárika. Vlastně měla říct, já jsem to o tom, vám měla říct, co vám ty obrazy mají líbit, co máte vidět a jaký si na ně máte udělat názor, ale to bych si nikdy neudělala. Já si myslím, že každý má svůj vlastní názor a každý je tu od toho, aby se před ten obraz postavil a řekl, co s ním třeba dělá. Jestli třeba budete o Martinových obrazů meditovat, jestli je budete vnímat jako já třeba jako abstraktní surrealistická díla, která vás přinesou do snů. Je to jen na vás, jak budete vnímat barvy, jak budete vnímat to, jak na vás ten, který obraz působí. Já jsem měla tu možnost, dokonale úžasnou možnost si vybrat. Jeden z obrazů vybrala jsem si tento. Tady pána ne. Ať mi ukažte. Tak tento obraz, který se jmenuje Věž, a na mě velice zapůsobil, protože když se podíváte, když přijdete blíž, tak prostě to světlo si vás přitáhne. A když poodstoupíte, tak to světlo na vás stále působí a stále vás přitahuje. K dílu Martina Šafárika se vlastně tak nechci vyjadřovat, protože jak říkám, posouzení je na vás, líbí, nelíbí, to je o tom je celé umění, protože o tom, jaký si udělá názor divák. Ale řekla bych vám jiný příběh. Já jsem kdysi před lety tento přívěsek, co mám na krku, tohoto andělíčka, protože ho mám ráda, a andělíčky celkově mám ráda, dostala od Petra Muka na Johance z Arku. A shodou okolností Johance z Arku tehdy hrála Lucka Bílá, kterou za chvíli uvidíte, na kterou se určitě všichni těšíte. A já jsem tenhle přívěsek leta nemohla najít. Stala se taková věc, že mě Aleš oslovil, abych kurátorovala výstavu Martinu Šafárikovi, řekl mi, je to katolický kněz, poslal mi obrazy a já jsem druhý den tenhle přívěsek našla. Tak jsem si říkala, je to vzájemné propojení a opět mi vychází takové to, neexistují náhodná setkání, že jsou buď testem, trestem nebo darem. Tak velice ráda považuji toto setkání za obrovský dar. Jsem ráda, že zde mohu dnes stát, představit vám díla Martina Šafárika. A vůbec ještě jednu takovou krásnou historku, když jsme se s Martinem poprvé setkali, tak jsem si říkala, tak přijde kněz. Vážená, jsem už čekala, přijde důstojný pár. Přišel báječný, sympatický kluk, kraťasek, tričku, zlatým křížem na krku a řekl mi ahoj. Takže to všechno padlo a najednou byla úplně skvělá, příjemná atmosféra. Vyprávěli jsme si spoustu příběhů a bylo to asi dvouhodinové setkání. Takže ještě jednou a velice ráda vás vítám na této výstavě. Přeju výstavě a se obrazu, ať se podívají ještě dál do světa, nebo možná zůstanou tady, možná se rozprodají na výstavě, asi na vernisáž, možná si hned někdo z vás také vybere. Děkuji Alešovi za tu možnost zde vstoupit a samozřejmě za chvilku Lucie Bíla, ale teď přivítám autora, na kterého všichni čekáte. Doufám, že přijde Martin Šafárik! Drahí bratia a sestry. Moji veriaci mi hovoria, že občas dlho kážem, hlavne tí malí ministranti, pretože oni sa tešia po tej svätej omši na cukriky, ktoré rozdávam. Ale dnes nebudem kázať, pretože na to je svätá omša chrám. Dnes by som chcel skôr nechať prehovoriť moje diela do vašich duší,